asi nějaký kompaktní soubor priorit za tuto dvě politické strany. Dobrý den, panelisté, dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já bych hlavně chtěla poděkovat AMU, protože jsem měla možnost být přítomná vlastně na podobné diskusi v roce 2006 při předvádění té první vlastně Robertního sumáka doporučení pro českou zahraniční politiku. A musím říct, že v přípravě na dnešní sezení jsem si tady minimálně těch 99 českých stránek té publikace přečetla a já jsem s ním velmi, velmi spokojená. A řada formulací mě v zásadě vzala téměř to, co jsem tady chtěla říkat. Takže protože je to v té knížce, tak se opakovat nebudu a přeju a mu, abychom tady seděli stejně za dalších 5, 6, 7 let. A nejenom, aby ta doporučení byla kratší, protože by vlastně mohla být obsažena v druhé té první polovině, prosím vás. Tak to by bylo mé přání. Já bych především chtěla, myslím, uvítat některé změny na české politické scéně, protože se domnívám, že by mohly vést k více konsenzuální české zahraniční politice a k více konsenzuálnímu výkonu české zahraniční politiky. Já, která jsem nebyla účastná jednání v českém parlamentu, ale viděla jsem českou zahraniční politiku posledních 5 let z Evropského parlamentu. Skutečně musím říct, že velmi souhlasím s oběma předřečníky, s panem Vondrou i s panem Zaorálkem v tom, že se domnívám, že to klíčové, co zatím chybělo české zahraniční politice, je konsenzus. Naopak, a musím říct, že ať už si o radaru myslíme cokoliv, zda to měl být nebo to neměl být, skutečnost, že jsme se o to pokusili a že si ODS nedokázala zajistit této otázce a že po Praze visely takové billboardy jako paní Dubová knihovna ano, radar ne. Toto hrací pole pro ochranu a obranu českých národních bezpečnostních zájmů je pro mě zcela nepřijatelné. Proto se domnívám, že když budeme hovořit o obsahu české zahraniční politiky a i ona je konec konců pouze nástrojem výkonu toho, co naše země do budoucna potřebuje, a to není jenom cesta z ekonomické krize, ale já se domnívám, že stejně jako ostatní evropské země, to klíčové, co budeme řešit, je velmi komplikovaný trojúhelník 3E, energetika, environmentální politika a ekonomika. Ten nemá žádné černobílé řešení a zahraniční politika je jenom jedním z nástrojů k řešení tohoto trojúhelníku. A proto, abychom tuto zahraniční politiku mohli skutečně mít kvalitní, musí se opírat o jasná východiska. A teď, než se dostanu k obsahu toho, co by měla do budoucna česká zahraniční politika obsahovat, myslím si především, že by neměla být pouze opřena o exekutivní výkon, jako tomu bylo v mnoha posledních letech, že by měla zásadně vzrůst role českého parlamentu a že by se čeští lídři neměli obávat se svými otázkami do českého parlamentu vstupovat. A to jak k hledání konsenzu, tak také k hledání kompromisu. V češtině slovo kompromis je obludné. Evropská skutečnost říká, že právě kompromis je to, co nás drží dohromady a to, co vytváří vlastně klasickou sílu občanské demokratické společnosti, jejichž je zahraniční politika obranou a produktem. Čili jednoznačně zvýšení role parlamentu jako debatního, diskusního a přípravného místa, ale také místa kontroly výkonu a obrany národní bezpečnosti a zahraniční politiky. Já jsem kdysi před lety přišla své zaměstnání, protože jsem napsala větu, že armádě České republiky chybí demokratická kontrola. Tato věta byla pochopena v tom slova smyslu, že kritizuji armádu České republiky. Já jsem nekritizovala armádu, já jsem kritizovala nedostatek parlamentní kontroly. A bohužel trvám na tom, že se ta situace nezměnila. Další bod. Česká zahraniční politika nemůže zůstat uzavřena pouze zájmu stranických sekretariátů a tak, jak to jasně říká AMO v té publikaci, musí být otevřena think tanku, ať už je to PSSI, ať už je to AMO, ať už je to konec konců i příslušný ústav mezinárodních vztahů. Dokonce si myslím, že by měl být znova obnoven kdysi existující institut parlamentní bezpečnosti, už
neposlední zkušenost je skutečnost opřenosti o české veřejné mínění, tedy o kapacitu společnosti této země. Já jsem mnohokrát měla příležitost se setkat s takovými věcmi, jako byl vlastně konec konců téměř pád a konec blízkovýchodního mírového procesu, protože ho neunesla kapacita ani palestinské, ani izraelské společnosti. Viděli jsme, že dělala klíčová dohoda egyptská v Camp Davidu se zastřeleným prezidenta Sadáta, to jsou jenom drsné příklady, ale v zásadě právě proto, že nebyla politika ODS při přípravě radaru opřena dostatečně o českou veřejnost, tak jsme prostě tu kapacitu neměli. A to je to, co Američané velmi dobře vědí. Je podivuhodné, že jí mají Rumuni a že jí mají Bulhaři. Takže opření o českou veřejnost, think tank, úplně nová a jiná role parlamentu. Samozřejmě dobrý a kompetentní výzkum, exekutivě v tom se Sašou Vondrou nelze než souhlasit. A konsenzus. To jsou, myslím, klíčové předpoklady vůbec proto, abychom se mohli bavit o tom obsahu. A teďka jdeme-li k obsahu. Evropa. Je dobře, že tady pan Zaorálek říkal, že musíme být součástí evropské kuchyně. Já jsem zažila ty minuty a vteřiny v Evropském parlamentu okamžiku pádu českého předsednictví. A v ten moment jsme tedy opravdu součástí evropské kuchyně nebyli. A v ten moment padala jedna jediná otázka. Češi, co chcete? Já jsem musela jít na taxi EPP k 240 poslancům říkat, co vlastně chceme. A já jsem to bohužel nedokázala vysvětlit. Takže já bych byla ráda, kdyby k těmto situacím do budoucna nedocházelo, kdybychom pro Evropany byli naprosto jasným, čitelným státem, aby bylo naprosto zřetelné, co tedy od Evropy opravdu chceme. A v okamžiku ekonomické krize, a tady souhlasím s předřečníky, že pro exportní politika 80% exportu tvořícího naše HDP jsou samozřejmě klíčovými úkoly. Ale realisticky řečeno, náš průmysl, a jsme průmyslovou zemí a sen o tom, že budeme zemí služeb ještě daleko v nedohlednu, je velmi navázán na německý automobilový průmysl. A naše ekonomika je navázána na německou ekonomiku. A naše vztahy s Německem ani zdaleka nejsou tam, kde já se domnívám, že by mohly a měly být. Prostě strašení nějakými pozemky a sudy, co německou otázkou, je otázka, která patří ne do 20. století. A konec konců myslím si, že Saša Vondra udělal hodně pro česko-německou deklaraci. A jako kdybychom se od toho okamžiku prakticky nepohnuli vpřed. A to se nebavíme o otázkách vztahových, měli bychom se bavit o otázkách koncepčních zaměstnanosti pro to mobilovém průmyslu. Kurzarbeitu, ano, ne. Otázek tripartity, protože na to jsme v reálu navázáni. To je jenom jeden z mála příkladů. Druhá věc, která mi chybí, třetí bod, který mě chybí v české zahraniční politice, celých 20 let, tady jsem toho výrazným kritikem, je neexistence koncepce české zahraniční politiky vůči Rusku. Tady se ví Luboš Dobrovský, velmi dobře ví, o čem mluvím. To není věcí kompetence exekutivy Černínského paláce, to je věcí naprosté neschopnosti českých politiků se na této koncepci dohodnout. Co se týče té globální politiky, jistě, že se globální politika přesouvá a Evropa v ní ztrácí významnou roli. Ta dohoda, která je podepisována v Praze, dokonce říká, že klíčový vztah je opravdu mezi Spojenými státy a Čínou. A že vlastně i Ruská federace se tam objevuje jako leverage, jako nástroj. Otázka, kde jsou Evropané, je proto velmi důležitá. A já bych tady trochu nahradila ten výraz transatlantické vztahy, který myslím si už nepatří do dnešního slovníku, výrazem euroamerické vztahy. A tam bychom měli být výrazně přítomní a učinit pro ně daleko víc, než jsme učinili doposud. A daleko víc, než jsme učinili právě třeba v otázce nedělitelnosti evropské bezpečnosti, v otázce raketového systému. Těch bodů, které jsou ke zmiňování, je samozřejmě velmi dlouhá řada, ale vracím se k tomu, že se domnívám, že obsahové vymezení, a tady se mi strašně líbí ta formulace AMO, že vstup do Evropské unie a NATO, kterému naše generace věnovala 20 let svého života, není zavřenou knížkou, ale je nepopsaným listem. A že my v tento okamžik vlastně opravdu nevíme, co dál s tím, že tento list je tedy, nebo tato knížka není uzavřená, ale dál pak uzavřená. Proto
se těší na to, že dojde ke konsenzu, ke kompetenci, ke konzistenci a komunikaci a bude vytvořena vlastně nová forma a koncepce české zahraniční politiky, že v ní konečně budou objasněny takové otázky, jako je Rusko, jako je Německo, jako jsou euroamerické vztahy a jako je například i otázka postavení českého zbrojního průmyslu v globálním světě, na což naráží naši zelení. Děkuju.